To nepoužiju, to je range damage. No, já udělám tohle. Hlavně nevyhazuj tady v bytě. Nás tady všichni sejmeš. Bacha zombie. Hoř. Flaming arrow? Jo. Super. A proč jsme vlastně dole, když máme nahoře základnu? No. Jo, Demolitionist vlastně se Já bych nastěhoval. to tady takhle teďka rozjel, zase 7 bloků, 1, Tady ten 2, Demolitionist 3, je vážně 4, úžasná 5, věc. 6, Prodává 7. dynamity. Teď to bude líp. 7 bloků sem, 7 tady, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, yes. A další Ježiši! tak na to vždycky mám něco zvětší. Vidím do prostoru. Já mám úplně hrozný problémy s tím sestupem dolů z toho lana. To je, jak já hraju na tom mobilu, to je něco strašného. Já Že vždycky... to nemělo brát skoro žádný damage. Já nevím, jako já to radši ani zkoušet moc nechci. Bere. Jo, zbyly mi 2 životy. Sova! Je sova k něčemu dobrá. Na jídlo. Útok! Fallen Star. A torčka mi z něj padla. Hele, mám semínka na tebe, ale... Can be placed. To nemám jako náboje. Takže ty obyčejný jsou jenom jako náboje. Víš co? Bude to bordelčetka tady tohle, co mám tady dál. Dáváš týpečku. Nemáš 20 stříbra? Já jsem teď všechno utratil za dynamity. Já budu totiž těžit ve velký. Aha. Počkej. Jo, funguje to, tak Pane, já mám to semínka, jo. Ty dobrý? To si Co proběhnu. postaráš na to? Počkej. Mám pár semínek. Počkej. Tady projdu. Explosives a Dark Trapy jsem tady pozbíral. Má to hrozně. Ne, já nechci crafting. Hele, jak to uděláme teďka? Tu furnejsku nechám dole tady. Ty jo. To ještě nechám dole tady. Počkej. Co dělá náhrobek tady, počkej. Si říkám, co to je, jako jestli si sem dával nějaký ty sochy už nebo něco. Great marker. Počkej, tak. Ne, není. Počkej. Tak. Teď už je to něco. Kolik mám vůbec lidí? Moc ne. Moc ne. Co? Je zombík za mnou, ty vole. Kde seš? No. Ještě, že už se rozhodnívá. Zajímavý díl to nebude. No, to je úplně nejvíc nudný. Můžete do komentářů napsat, kolikrát jsme umřeli. No, ne, hele, tak to oni ani všechno nevěděli, mám pocit, ne? Jak jsme to stopli, tak já minimálně během té chvíle jsem umřel jak 5krát. Tak za tu dobu, co jste viděli, tak napočítejte, kolikrát jsme Ne, umřeli. proboha, nepočítejte to, to ještě se budem připadat blbě. To je fakt dobrá věc. Ten koberec ti závidím, to... No, ten koberec je fajný, no. No to jo, no. Máš štěstí. Počkej, já potřebuji jaký něco teď tady vymyslet. Počkej, tady tuhle nechci, rykoupoušně střelím, potřebuju. No way, tak potřebuju, taky nepotřebuju. Dobře, to nepoužiju. Když to... Potřebuju 44 silverů. Kolik jsi chtěl po mně? Předtím? 20 silverů? Jo. Počkej na 70. Dík, já si koupím bagnet.
Bagnet? Jo. Pojď sem zombíky. Chytíš ho do síčky? Zase těžko. Počkej. Jo, ono už je ten, ono útočí. Taká pomsta, taká satisfakce za všechno, co nám udělali. Padly mi z něj šípy. Zase jich mám 10, no. To fakt nepoužiju. Já bych pojď. Ne, Já si jdu? já jdu doleva. Já tam jdu prozkoumávat místní krajinu a kochat se výhledem. Tak já jdu doprava. Jo. Se rozdělíme. Sípy. Pozdravím. Když tak, kdybys našel něco pro mě, jako pro milíčkaře, Tak ti to dám. Neboj. jo, neboj. A já zase, kdybych našel něco pro rangera. My jsme si tak jako pomáhali, víš co? Jsme nebyli zlí na sebe. Tohle. Já mám hnedka tady nějakou hůl magickou. To hodně použiju. Hele, throwing knifey, 221 jich mám. Nice, ty jsou dobrý. Jo, tak já ti je hodím pak. Budeme sbírat české, nebo nepotřebujeme ty dřevěný, ty klasický? Všechny bych sbíral zatím. Jo, fakt všechny. Že pak je musíme craftit. Tak. Ne! Šmaje. Rybí z Vždycky někam spadnu, ty úplně duháje. Tungsten bar. Je nám k něčemu vůbec dobrý tungsten? Asi ne. Jo, já z toho potom dělám ty. Jo? Místo stříbra. Aha. Jo, tak to já tě budu sbírat, jak to je to, už mám tady docela tungsten dost. Já z toho můžu dělat potom do maškety. Typu. Muškety. Maškety. Počkej, já tady vezmu ten kraftící. Ten. No. Tak. Já nevím, jak to dělám. Já vždycky, když jdu někam, tak já mám vždycky zarvaný inventář. I když ho úplně všechno vyhážu, tak mám vždycky hned zarvaný inventář. Fakt, jak kdybych ušel 5 kroků a už ho mám úplně zarvaný. Je to fakt úplně, to úplně hrabe kolikrát. Počkej. Našel jsem džungli. Jo? Wormhole potion. Potion to zneužiju. Nice. Bacha, ale v džungli jsou taky ty potvoráci, kteří se k tobě natahují ještě. Jo, vždyť jo. Jo, ty Man-Eater, nebo jak se to jmenuje. To je taky pěkná zákeřná potvora. Tyjo, myslíš, že byl vážně dobrý nápad jít hnedka jakhle do Master modu? Jo. Jo? Dobře. Ale se tam myslím, že to úplně nebylo dobrý. A tak, nezdáme to. Aha. OK, tak mě zabil Bat. Jungle Bat. Tak jsem tam nechal docela pěkný peníze. Kolik? 1 gold a 11 stříbra. To je pravda, já jsem si to měl všechno hodit do čestky radši, než bych o to Mám všechno pro přišel. tebe bumerang, jestli chceš. Já mám už taky jeden, jsem tady vyhrabal. A kolik má? Kolik bere? 10. 10, tak to mám úplně stejný. No, tak já se jdu podat pro věci, střihnu vám to, ať nemusíte Jo, koukat na to, jak tam běžím jako trouba. Zatím. Tak jo, jsem zpátky. Dobil jsem si pro věci. Nějakým způsobem jsem si robil do věci s tím, že Martin Drobe prozkoumával, našel další Magic Mirror. A ten jsem ti láskavě dal. Tady, jak jsem byl, tak já jsem tady objevil džungli, tady je skyni. Tady byla jedna česká, tady druhá, tady třetí. A tady byla česká taky. Proto je to tady takhle divně postavený. To je jedno. No a já jdu teďka těžit s tím, že bych chtěl sehnat stříbro, zlato, platinu. Platinu máme nahoře. No, abych mohl už si udělat nějaký brnění, lepší zbraně. Jo, objevil jsem nám Traveling Merchant, jak vidíte. A ten teďka právě odešel. O tom jsme pořádně nic jako nekoupili, neměl nic zajímavého. Vůbec nic. Zase sem, Zlatá kudlička.
Cože? Zlatý meč si můžu vyrobit. Ty už máš tolik zlata? Jo, já jsem těžil docela jako dost. Musím říct. Tungsten bow, nepotřebuju. No je to vidět, že jsi tady byl. Jo, já se jako většinou tam trčky jakhle nedávám, protože jak mám tu svítící helmu, ale tak dával jsem, když už jsem někdy. Tam jsem byl taky, no, tady je ta dráha. Jo. Počkej. Tady něco chtěl teď vykraftit, já jsem na to úplně zapomněl. Chainmail. No, tady je tungsten. Vykraftit železnou helmičku. Nepotřebuji. Nepotřebuješ? Mám tu mining, ne? Tam má 2. Železná má... 2. Ne. No, možná 1. Jedna má ta dřevěná, železná baví víc. Tak má 2. Protože Ancients má 2. To tady koukám, že Martin buď umřel. Definitivně jsem tam určitě. Jako, ať už seš, kde jsi, počkej, kde seš? Jop, tam jsem umřel. Přesně si tady umřel. Ne? Jop. Přesně tam. Tak já si tady jdu natěžit nějaký věci, natěžit nějaký stony. Redstone. Ne, to si těžké. Jsi sázel stromky? Jo. No, když dáš takhle 3 vedle sebe, tak on nevyroste ani jeden kus. Joj! Co to bylo za slajma? Kamarádský slime. Strašně kamarádský, na mě skočil, já jsem ho No nemohl to trefit měl tě rukem. rád, no tak tě chtěl jako, víš co, jako to, pozdravit. Já přemýšlím, co to, teďka prostě těžení. Když já si nevyrobil žádný klípáč dobrý. No. Já tady furt mám ten kopr. Ježiš, já jsem si vrátit No, nahoru. aspoň, že to portování domů už má Jo, přesně já. Aspoň, že tak teď by mě, tak bych absolvoval to hrozně dlouhou cestu zpátky. To by mě asi trefil šlak. Tam ten klípáč má kolik? 55 Jo, to nechci vytěžit. Má 35. Já si volím tam. Má to smysl. Abigail's Flower. Samo. To nepotřebuju. Proč nemůžu padnout nějaký meč třeba, že bych našel jako Enchanted Sword třeba něco takového. Bys chtěl moc, ne? No asi jo, no. On se spawnuje jako na každém světě, anebo to bylo jenom, že na některých? A to teď se nejsem Já vůbec jistý. taky právě ne vůbec. Jako. No, co to je tady? Takže je hodně těžký najít. Ani za mnou neskoušej jít. Jak jsi mrtvej. Já za tebou nejdu, neboj. tak, tak si vzal jeho i sebou. Já jsem rád, Byl že blízko, to... veď, byl blízko, Já jsem veď. rád, že to vidíte, jako můžete se na aspoň tlemit. Jako. Jo, byl blízko, veď. Jo. Nechoď za mnou. Jaj. Ještě. Ne! Kristovo, on na mě skočil ze stromu, fakt. Z toho velkého stromu. Nice. Jo, Kamigace. jo, máme 50 HP. Mám tam vůbec smysl jít? Kolik jsem dropnul? Jo, já jsem udělal druhý. Jo, tak to má smysl, já jsem tam dropnul 2 goldy. Udělám. Ne, čau. Ne? Jo. Já jsem úplně zapomněl na to, že máš ten lítací koberec. To je hrozně dobrá věc na začátek. Tím, že jako zachrání kolikrát, že když třeba někam padáš, tak na něm se zastavíš. A můžeš si třeba sletět někam ke straně, když tam máš třeba nějakou římcu, aby se tam koupil. Jako chápeš? A já úplně nejsem dobrý na jako vysvětlování. Bočičko. Jo. Počkej, asi ten byl. Uteč. Teď je nahoru bočičko. Útok! Hej, mě funguje meč? Jo, dobrý, už to funguje. Já jsem si omylem, jak jsem tady zběsil a klikal, jak mě přepadl tady ten zombík. Tak jsem si omylem přepl nějaký tady nějakou blbost a meč vůbec nereagoval.
De facto ovládání na tom telefonu je to příšerné. Ježišmar. Našel jsem Angry Shackle. Anger Shackle. Angry Shackle. Nevím, To co... má +1 defense Jo, a jo, jo. Anger má Ne, taky, ne, něco. To má Já speed, mám pocit. nevím, co to má, nevím. Já bych se musel podívat, ale teď bohužel nemůžu, protože jsem obklopený zombíkama, očičkama, všima možnýma potvorama, co tady v terárii jsou. Radši uteču Takže pryč. Moonlordem třeba. No, to je úplně ne, ale... Když má se tady musím postavit nějakou základnu, aby mě nesyměl. Dobře, máme jsem musel na bombu. Jo? Na svoji vlastní bombu? Jo. Tak to je bomba, no. Ty vole, ten slime debilní tam. Nic, já jdu rybařit. Hm? Mám klacík, takže rybařit. Závidím. Červíka mám. Já nemůžu nic. Chytám plný kraviny. Reálně dá se takhle jako v tom prát modu chytit něco jako fakt dobrýho. Čestky. Dřevěný, ne? Podle Máš málo životů. Vidím to až sem. Mám to, zabij to. Já tady pod sebou mám tak 15 zombíků a tam dolů fakt nejdu. Já jsem si postavil platformu ve vzduchu a stojím tady, vůbec nic nedělám, jenom ani koukám, jak tam plácají. No je. No, lidi, já mám pocit, hele. Reálně, jak jsi říkal, že by měl, jako, že ať nám počítají to, kolikrát jsme umřeli, myslíš, že by se vůbec dopočítal? Ne, já jenom to, my to zkusíme nějakým způsobem si... Nějak trochu rozjet, aby to nebylo Rozjet. takový, jako, že je furt kopání, furt Takže díra. pro tenhle díl se s váma si... Ne! Ty vole, do prdele, ty vole. Ten duch mi tam přilítl na tu platformu, co tam dělá? No tak Martin skoro umřel, no, tak dobrý. Ještě žiju furt. Tak jo, loučíme se s váma, dávejte lajky, odběry a uvidíme se u dalšího videa. Čus. Bye.